Že nás nepočkali jako. Kam máš ty napsaný zápas? Asi finále. Vydrž. Pozor na tu ruku, zatlač ruku zase. Dnes si finále zase. Ruce na bicepsu. Tu sweep, sweep. Hlavu hore. Počkej si, ještě není body. Otočil jsi to? Pozor na takedown, Davide. Ano. Nemůžeme to být všichni, radíme. Už já porušuju pravidla. Dám to. Tu osnovu. Dám ty označím, jo? Tak si dáme rozhovor, já dám mikrofony. Takže on tam netlačí, že spěchá. Nahoru, Davide! Pozor na takedown, vede 4-0. Pozor na takedown, má 20 sekund. On musí něco udělat. Pozor na takedown, bude chtít dát takedown. Tam zavazil ten mantinel, ale. Dobré, drž ho tam. Drž ho tam, nepouštěj ho. Dobře. A tam mu pomohl ten mantinel. Tome. No, Asi ukončil jako rychle. nevíš. Ukončil, já jsem ti pomohl.